Ona teda říkala, že to je na ně, jo? Na ně, no. No, že mi to ale neplatila teda. No to já nevím, jak, vy to máte, jak to máte vyřízený. No my to nemáme nějak vyřízený, jo. To ona vám říká, ale ona něco slintá, ale se mnou nic vyřízenýho nemá, jo. No a jak vy to dostanete zaplacený teda? No já to asi dostanu od vás zaplacený, že vás vezu, ne? Ode mě asi ne. No já vezu vás, pane, ne? No, já vím, ale jako já to beru, že to je služební taxík, takže já prostě tohle platit nebudu. Já služební nejsem, ale já jsem soukromě. A kdo vás objednával? Já jsem soukromě, mě řekl, abych tam počkal na zákazníka a to... Tak to s nima vyřiďte, víš, že jo? A nevím, jak to je. No já nevím, já mám peníze, já nebudu, to tam říkám takhle, jako opředu. Tak dobře, no. Proč jste se jí nezeptal? Asi nemám co ptát, jo. Vy jste mi teď řekl, že mi peníze dávat nebudete. No nebudu, tak jako já jsem byl tady pozvaný na jednu věc s tím, že prostě pro mě počít taxíka a tohleto, že jo. Tak pojedem někam jinam, no. Tak se tam vraťte, já to nebudu platit ten taxík. Já nikam vracet. Řekl jste, že to platit nebudete, jo. No nebudu to platit. Tak. A teď oni říkali, že to jde na ně, ne? Teď vám to říkala ta paní, to říkala nebo ne? Říkala, říkala, ale já jsem vám řekl, že jsem o to nikdo vyřízený nemá o to. No ale to já jakoby nemůžu, že jo, rozumíte no, mi? No jakoby, no. Když mi řeklo, já že pro mě pošlo. Tak vyříte si to s ní, co vám to udělá, co mě do toho, ale já tady mám zavoňavkovaný auto a ještě mi to nezaplatí nikdo. Čili říkáte, že ne, jo. Já tady nemám peníze, takže ti mi to daný, jo. Jo, takhle, tak to ještě zábavnější, ale to uděláme jinak. Tam to, mám to jakovýho frejra, co nechce platit, nemá peníze, pošli mi hlídačku. 300 čej, no. Asi počkám dole, než si peníze seženete. A když ne, vám ukážu něco jiného. Je docela bavný. Tady je krematorium, tak se dobře prohlídněte, ale...